Jiří Pavlenka, Teo Breselasí a Jaroslav Drobný nejsou jedinou českou stopou v Bundesligovém Werderu Brémy. Bez pochyby daleko větší roli se hrál v historii klubu jiný Čech, Mirko Votava. Říkám Čech, Votava po emigraci do Německa přijal německé občanství a dokonce s Německem vyhrál Euro 1980. Narodil se ale v Praze a svoji fotbalovou pouť započal v Drezu Dukli. Největší část své kariéry odehrál za Borussia Dortmund a právě Werder Bremen. K necelým třem stovkám utkání za BVB a bezmála pěti stovce za Brémy přidal ještě 128 za Atletico Madrid. Největší úspěchy své dlouhodobé kariéry slavil právě v zelenobílém drezu. S Brémami vyhrál na přelomu 80. a 90. let dvakrát Bundesligu, dvakrát DFB Pokal, pětkrát super pohár a dokonce jednou pohár vítěze pohárů, který mi doplnil španělský pohár z Madridu a medaily za euro. S Brémami spojil Votava i svou trenérskou a funkcionářskou kariéru, když mimo angažmá třeba v berlínském unionu odtrénoval na levičce u 19. Brém 345 utkání. V poradních rolích a jako scout působil v klubu až do leta 2022, kdy po dlouhých dekádách služby předal štafetu.